Zdravím všechny sledující a všechny posluchače studentského projektu Insight u poslední epizody třídílné série podcastů, ve kterých se bavíme o tématu manželství stejnopohlavních párů a zjišťujeme, jak toto téma rámují některé konzervativní nevládní organizace. Rodina a rodinný život ze své podstaty náleží do bytostně soukromé autonomní sféry života člověka. Začíná plánovat život dítěte bez jednoho biologického rodiče. Slova mají svůj skutečný význam. Ideologie homosexualismu. Destrukci instituce manželství. Že bez ní život lidské společnosti jako celku není vůbec myslitelný. Prague Pride má podporu i mezi českými politiky. Ty nové ideologie sahají do člověka, dovnitř samotného. Vítejte u podcastu Síla slov. V minulé epizodě jsme prošli analýzu všech zbývajících organizací, se kterými jsem pracoval. Teď zůstává poslední otázka. Projevuje se způsob vyjadřování, který jsme sledovali u těchto organizací v rámci politické debaty? V poslední části mé práce se budu ptát, jestli poslanci používají srovnatelný jazyk jako konzervativní nevládní organizace, nebo k tématu přistupují úplně jinak. Rozhodl jsem se analyzovat záznam z poslanecké sněmovny z debaty o manželství. Konkrétní návrh směřoval k definování manželství jako sňatku muže a ženy na úrovni ústavního zákona. Nejsilnější shodu jsem našel v normativním rámcování rodiny. Poslanci a poslankyně označovali rodinu jako základ společnosti. Mluvili o ní jako o nenahraditelné. Manželství pokládali automaticky za svazek muže a ženy a dávali velký důraz na roli manželství ve výchově dětí. V zásadě nic z toho nebylo prezentováno jako názor, všechno to bylo podáno jako samozřejmá pravda. Rodina a rodinný život ze své podstaty náleží do bytostně soukromé autonomní sféry života člověka. Rodina ovšem zároveň nenahraditelně a v podstatě výlučně plní několik funkcí takového významu, že bez ní život lidské společnosti jako celku není vůbec myslitelný. K těmto funkcím, které rodina přirozenou cestou naplňuje, náleží zejména funkce reprodukční, zajišťující reprodukci a generační výměnu obyvatelstva, funkce socializační, zajišťující všestrannou výchovu dětí, funkce sociálně-ekonomická, to je fungování rodiny jakožto svébytného a soběstačného ekonomického celku, a funkce regenerační a podpůrná, jejíž podstatou je vzájemná sounáležitost, poskytování citového zázemí a emoční materiální podpora mezi jejími členy. Cílem předkládaného návrhu novely Listiny základních práv a svobod je doplnit ochranu rodiny na úrovni ústavního pořádku zakotvenou článkem 32 hlavy 4. Listiny základních práv a svobod o ochranu jednoho ze základních stavebních prvků úplné rodiny, jímž je manželství muže a ženy. Další silný motiv, který je charakteristický v podstatě pro všechny organizace, je přesvědčení, že pojmy mají fixní význam. Že institut manželství má v českém právním prostoru, v evropském kontinentálním prostoru ustálený obsah, význam, práva, povinnosti několik tisíc let a ty pojmy bychom neměli měnit. Aby prošla novela Listiny práv a svobod, která řekne, že slova mají svůj skutečný význam. Přestaneme si hrát, že slova, jak už věděl Orwell, se dají naplňovat jiným významem. O tom jsem se zmiňoval v minulém dílu, v části, kde jsem mluvil o akci Dost. Právě s institutem manželství je pracováno jako s pojmem, který je naprosto určen svou definicí. Je to jednoznačně definovaný pojem a měnit tuto definici tak vlastně znamená manželství tak nějak zničit a pak ho postavit znovu s novým významem. Pociťuji výraznou skepsi k těm dojemným výstupům, které tady proběhly jak některých členů vedení sněmovny a dalších kolegyň a kolegů, kteří říkali, že jim opravdu nejde o destrukci instituce manželství, respektive o naplnění slova manželství jiným obsahem. Teď jasně vidíme, jak vážně to mysleli. Stejně jako organizace, poslanci používali rámec ohrožení a mluvili o stejnopohlavním manželství jako o hrozbě. Dělali to ale mnohem mírněji než analyzované organizace a v diskusi se neobjevil explicitní narrativ apokalypsy, který by upozorňoval na hrozící nový svět nebo na progresivistickou revoluci. V záznamu se objevuje i neurčité rozdělení na my versus oni. Byli zmíněni aktivisté a jejich nátlak na progresivní politiky. Nebude to tak, jak tady zmínila
ctěná kolegyně paní Válková, a já jí naprosto rozumím, vím, pod jakým je tlakem těch aktivistů. Teď to ještě nebude manželství, ale za chviličku přijdeme s tím, že to manželství bude přesně tak, jako se odehrálo před 20 lety, kdy to bylo jenom nějaké omezené registrované partnerství a chce se stále více. Zastánci tradičního manželství měli tendenci stavět se do role racionálních nebo logických aktérů. Abych jakýmsi způsobem omezil určité emotivní záležitosti a věc co nejvíce zkrátil, budu pouze citovat 3 odstavce z důvodové zprávy. Nebyla úplně přítomná démonizace oponentů, což se v textech organizací stává velice běžně. Poslanci mnohem více tíhli k tématu stability. To je rámec, který nejvíce odpovídá textům Institutu Václava Klause. Chci jenom na závěr asi možná už téhle debaty připomenout, že žijeme ve velice těžké době. Jako člen zahraničního výboru chci připomenout, že je válka na Ukrajině. Celosvětová situace je velmi těžká, tak abychom nezapomněli na to, že vedle té otázky manželství Evropa a svět čeká také na to, že Česká republika bude politicky stabilní. Ale jaký je z těchto dílčích informací teda závěr? V rámci záznamu, který jsem analyzoval, poslanci přebírají jazyk konzervativních organizací jenom částečně. Snaží se budit emoce, které mohou být spojené s ochranou tradic, rodiny a dětí, ale nepracují přímo s nenávistí. Upozorňují sice na probíhající krizi, ale nemluví nezbytně o apokalypse ani o revoluci. Ačkoliv projevy poslanců působí mnohem umírněněji, základní předpoklady jsou ale víceméně stejné. Manželství muže a ženy je prezentováno jako jediný funkční model, přirozenost a normálnost se stále používají jako argumenty a je vyjádřena i obava z narušení zaběhlého řádu. Diskurs tedy zůstává stejný, jen je podán v umírněnější podobě a konkrétní jazyk, apely, argumenty i rámec celé diskuze nastavené organizacemi poslanci tak nekopírují, ale do jisté míry ho normalizují. Abych nějak uzavřel tuhle poslední a asi nejkratší epizodu, tak v tomto projektu jsem se snažil zjistit, jakým způsobem jde používat jazyk jako nástroj, který aktivně utváří realitu a to, jak o ní přemýšlíme. Jazyk se nedá vnímat jenom jako nestranný popis skutečnosti. Když mluvíme o přirozenosti, vždy tím vymezujeme i to, co už přirozené a normální není. Pokud mluvíme o ochraně dětí, určujeme tím často i to, kdo je ohrožuje. A v případě, že mluvíme o rozkladu společnosti, vytváříme zkrátka pocit, že je potřeba jednat a proti někomu se vymezit. V takovém kontextu jsou slova skutečně nástrojem pro přesvědčování a normalizaci nerovností a zaběhlých pořádků. To jak v médiích nebo u nevládních organizací, tak v politice, kde mají slova nejspíš nejreálnější dopad. Tím končí tato série podcastů, kterou jsem zpracoval jako závěr ze svého maturitního projektu. Stejně jako u předchozích epizod, pokud by vás blíže zajímala metoda, kterou jsem v rámci práce využíval, teorie, ze kterých vycházím, nebo i články organizací, které jsem analyzoval a zpracovával, tak odkaz na ně naleznete dole v popisku. Já se s vámi loučím a díky, že jste poslouchali.